Politolog Lukáš Valeš je teď hostem našeho vysílání. Dobrý den. Hezký den. Eurokomisaře má tedy navrhnout koalice Starostů a Pirátů. Zajímá mě váš názor a třeba i odhad nebo tip, kdo by to mohl být. Mluvíme tu v posledních minutách a dnech o stále stejných třech jménech. Josef Síkela, Danuše Nerudová, Marcel Kolaja. Nebo tedy ještě někdo další, kdo unikl mé pozornosti? No, já jako mám svůj tip a diváci vaší stanice budou první, který se to dozví. Já si myslím, že úplně nejlepším českým eurokomisařem by byl premiér Petr Fiala, protože teď ještě může odejít se ctí a navíc má premiérskou zkušenost a to je vždycky to nejlepší doporučení pro hledání kvalitního portfolia. Zároveň tím výrazně pomohlo svojí straně, protože ta by mohla začít s jiným lídrem do voleb v roce 2025, kde pravděpodobně koalice Spolu utrpí velkou porážku. Takže by to bylo výhodné jak pro Petra Fialu, bude pokračovat dál do Bruselu, to znamená postoupí o stupínek výš, tak pro koalici Spolu. Ale obávám se, že tohle jméno v téhle diskuzi neuslyšíme. Petr Fiala tuhle možnost tuším vyloučil. Současně vás musím mírně zklamat. Před chvílí stejné jméno typoval nebo navrhoval, řekněme, komentátor Tomas Koulidakis v našem vysílání. Tak. Čili ta idea asi není úplně mimo. S Tomasem přesto shodneme. Ano, ano, je vás víc. Zajímá mě v této věci dál, má Česko šanci získat významné ekonomické portfolio, jak o tom mluví právě zmiňovaný Petr Fiala? Víte, tam je pro mě vůbec, ty české diskuze jsou bohužel příliš české a příliš zaměřené do našeho rybníčku. Místo bychom si uvědomili, že ta otázka eurokomisaře je otázka nesmírně složitého celoevropského vyjednávání něco za něco. To znamená, Česká republika, jestliže chtěla mít nějaké ekonomické silné portfolio, mimochodem ho chce před každou volbou nové komise po každých eurovolbách. To tady slyšíme pořád a zatím se nám to nepodařilo. To z portfolio, i když dostala místo předsednickou křesli k tomu, tak nedostala ani paní Jourová, že jo, eurokomisařka pro hodnoty, to je naprosto k ničemu. A aby ale Česká republika byla úspěšná, tak musela najít někoho, kdo podpoří jejího kandidáta naopak. A tady se samozřejmě nabízela možnost spolupráce v rámci střední Evropy nebo i širší. Máme tady řadu sousedů, máme tady určité státy, které budou chtít taky nějaká portfolia, která jsou zase blízká zemědělství, doprava, energetika a tak dále, když zna energetika by, myslím, slušela nám. Ale nevidím zatím žádnou aktivitu české vlády, možná se mýlím, možná nám jenom ministerstvo zahraničí tají, nebo pan premiér, ale nevidím tady zatím žádnou aktivitu, která by k tomu směřovala. A to je možná rozhodující, protože jestli budeme mít silné portfolio, to ovlivní dvě věci. Jednak tady silný kandidát, o kterém ještě nevíme, kdo to vlastně bude, byť můj typ je teda asi pan Síkela zatím, ale uvidíme, všechno je ještě ve hře. Ale hlavně to koaliční vyjednávání tentokrát na evropské úrovni. A o tom není ani vědu, ani slechu. A bez podpory jiných evropských států můžeme na kvalitní portfolio zcela zapomenout. Politolog Lukáš Valeš teď byl hostem našeho vysílání. Díky za to. Mějte se hezky. Tak i paní Kočička. Hezký den.